Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Dnešní aktualizace jsou o 8 narozeninách Star Stable a je toho celkem dost, tady aspoň když to tady mám tak sepsaný, tak není toho úplně málo, takže jsem si řekla, že si to aspoň tak nějak projdeme společně. Klasicky, každoročně máme jiný styl barev a tady ten rok je to buď bílo-zlatá nebo bílo-růžová, tak koukám, že je to všechno najednou. Což je teda celkem good a rovnou asi první, co řeknu, takže jsou klasicky kódy. První kód, já vám to dám tady na obrazovku, plus to bude ještě v popisku videa, kdybyste byli líní to opisat, což chápu, znám se. A první kód je teda na 150 starcoins a druhý na nějaký věci, který by vám měly přijít podle mě do mailu. No, já už jsem si to aktivovala, takže se tam půjdeme podívat. A druhý kód je na 7 dní Star Ridera zadarmo, takže určitě se tam běžte mrknout, kdo si kupuje stále Star Ridera. Tak určitě si to aktivujte a pojďme se podívat, co jsme tady dostali. A čepička party, ok. Tak, já nevím, jestli tady mám tu... já tady asi nemám. Ní, já tady nemám kapsičku, takže se nepodíváme na kytky. A je. No, každopádně, dostali jsme takhle čepku, pak maska by to měla být. Ale nevím, jestli to teda... k tomuhle. Jedna maska by tam měla být, jestli se nepletu. A nebo jestli to tady ta náušnice? Tak já jsem si domů ještě doběhla pro kapsičku, ať se na to můžeme podívat. A tady máme ty kytičky. Je to zase v pozovkách ta zlatá, růžová a bílá, takže to ladí do toho. A fakt by to měla být tady ta maska, protože já jsem si myslela, že je to obyčejná černá, ale když se kouknete na detail, tak ona tam má takovýhle žlutý, zlatý detaily, což se hodí vlastně k té čepičce a všemu, takže pardon, to jsem si říkala, že jestli je to tak nebo tak, takže to se omlouvám. A dále se budeme podívat do Morlandu, protože je tam dost questů a je tam vlastně takový to klasický pódium, kde můžete dělat nějaký ty interakce a tak dále. A je to vlastně taková ta oslavička a tentokrát je to právě v Morlandu, nebo tentokrát, já si nepamatuju, kde to bylo minulý rok. Nicméně půjdeme se tam podívat a očíhneme to spolu. Další věc, co je přidaná, tak jsou zlatý podkovy, který můžete najít ve Fortpintě, ve Firgrove, v Morlandu, Silverglade a Velledale. Za mě je to zase další věc na hledání a já v tuhle tu chvíli nemám vůbec nalezený ani tyhle ty věcičky, mám jich prostě 23. A už to hledání mi docela leze krkem, abych řekla pravdu, protože prostě úplně na to nemám čas ani chuť běhat tady po Sesku a sbírat tyhle ty věci, takže... Ale podkovy bychom mohli udělat čistě hypoteticky na streamu, kdybyste chtěli. A tady už máme tu oslavičku, jas, takže máte klasický to pódium, vlastně veškeré ty oslavy, co se teď tady dějou, tak jsou tu. A máme tady i dortík, na něj se taky budeme podívat. Máme tady nějaký shopík, tak si to všechno projdeme. Já tady odkliknu ty questíky. Jas, takže jo, to jsou ty podkovy, které tady budete vyměňovat a bude to zase narozeninový set. Pak tady mám strašně moc questíků, ale ty jsou k minulým aktualizacím, jestli se nepletu, tady ten a tady to je taky s tím příběhovým, a, ale tohle to by mělo být k těm narozeninám, jestli se nepletu. A koukám, že tady budeme mít i Rachejtle, který prodává tady, který má, halo, na nose má nějakou červenou, ježiš, to je jak ten, já tady ty klaunovský věci úplně nesnáším. Koukám, že jsou to asi takový ty typický, ale tak něco pro srandu králíku tady můžeme koupit a vyzkoušet. Šoumí. A teď odhadnout, odhadnout trik, který, a to by měl být tady ten jas. No, ale jak je to tam šedivě ukázaný, abyste viděli, co máte dát. Samozřejmě Natka je retard, takže to nevěděla ani tak, jo. Jo, ty ohňostroje jsou hezčí vlastně v noci, ale je to takový to typický, co už tady na Sesku vlastně je klasicky. Takže asi půjdeme dál. Ok, už že to má dokonce i nový party, já se nejsem úplně jistá. A teď... Tak to je piknik, já to špatně pochopila. Měl by to být podle mě piknik. A to je z komiksu podle mě, zase nějaký ty postavičky, které tady jsou. A ne, tak je to klasický. Dobrý, ok, stačí. Já se stojím teda úplně blbě, jo, ale jasně, je to takový to klasický zablbnutí. To upřímně se hodí spíš asi na MV jako takový, když potřebujete. To s tím se dá strašně moc dobře vyblbnout.
A jezisky, tady máme další čepiček, růžový tentokrát. Žiždičko můj, ježiš, to je pěkný. A tady máte další masku, akorát takoby růžovou. A tady stříbr, ta stříbrná vypadá strašně zvláštně z dálky, protože to strašně mění ty oči. Nevím, ta stříbrná se mi na mě nelíbí, ježiš, tohle je vtipný. A tohle už tady bylo, to je to klasický, takže pardon, sestra mi sem vběhla. A nic novýho tady vlastně dalšího není. To jsme si prošli oni říct za to tisícovku. OK, za ty čepečky. Dobře, dobře, to si nechte. tady máme, jasně, tady máme pikny klasicky. Co je tady? Jo, jasný, to je to, co jsem, moc nepochopila. A to je vlastně o tom jenom, že budete jezdit, že mu vlastně ukážete okolí nebo něco takovýhleho. Jo, že prostě ani za to nic nedostanete, prostě ho můžete vzít na záda, projet si s ním a pak ho tam vrátit, ani jako žádný peníze a tak nějak. Úplně jsem pointu nepochopila. Nevím, jestli máte třeba dovíst někam jinam, ale když jsem tohle četla na stránkách, tak jsem si říkala, že si what? No, there is no goals. Dobrý. Takže asi není prostě důvod žádný, prostě jenom, že je svezete a deci, tak to mně přijde takový. OK, je to něco novýho, ale aspoň kdyby za to byly třeba, nevím, 25, aspoň něco víš. Dobře, bylo by to peníze zadarmo, ale chápeme se. Nevím, já jsem to nechtěla přečíst, tak já si to ještě přečtu, jestli náhodou. Jasný, není tam prostě žádný cíl to, co byste měli udělat, takže fakt jenom takhle, když je provezete. Nevím, přijde mi to takový zbytečný asi. No, minimálně pro mě. Nevím, třeba na nějaký příběh, když tu postavu budete chtít použít do svého příběhu, tak to asi musí být good. To neříkám, že ne, ale pro mě asi to úplně nemá cenu. Jo, OK, takže zase máme tam růžovou, bílou, zlatou. Já nás to vypadá celkem dobře. Nice. Tak. Ještě se teda půjdeme podívat sem, do toho Firgru. Já tady na videu nebudu hledat zlatý podkovy, který mají být teda tady všude různě. Určitě věřím, že po nějaký době to zase bude všechno na YouTube, kde co je, takže pro lidi jako jsem já a jsou líní to hledat, tak se na ty videa můžou podívat a pak prostě můžou tam zajet rovnou. A já se asi rovnou portnu do Firgru. Jo, jinak to jsem vynechala, ještě jako každý rok, tak máte double XP prostě race, který je tentokrát v Morlandu, jestli jsem se správně podívala. To vždycky najdete tady a je to free riding with, ok. Medicine, blablabla. To fakt jsem viděla, že je to v Morlandu, když tak se koukněte. A je to prostě stejný race, jsou to různý, každý den bude ten race někde jinde, takže se musíte dívat, kde to je a pak vlastně dostanete třeba za race v Stevku, tak dostanete dvakrát víc vlastně XPček. A nebo minulý rok to dokonce bylo, takže jste dostávali 1000 za jeden race, myslím, nejsem si teď úplně jistá. Takže to si musíte dávat pozor, kde co je a není. No a jo, já jsem vynechala jednu důležitou věc a když už jsme tady rovnou, tak než doběhnu na ten quest, jestli se toho vůbec týká, tak změnili stáje. Tady máme dokonce i zlatou podkovu, takže aspoň víte, jak vypadá, jak víte, kde je jedna. Tak. Nice, jasný. Akorát mám pocit, že to mě strašně mrzí na těch podkovách, že nevidíte, kolik jich máte a kde co máte, že by to mohli dávat do ty knížečky, když už tady je. No a tady máte nový set stají. Strašně se mi líbí ty žárovičky, ty jsou strašně pěkný. To se mi hrozně líbí. A jo, ta sláma vypadá teďkom prostě líp. Celkově ty stáje, líbí se mi tady ty detaily, že tady prostě je prožený takhle košťátko a tak. Jo, za mě je to strašně pěkný a určitě to tomu chybělo, protože to byl takový ten poslední point, jakoby, co vypadalo strašně divně v té hře, nebo vyčnívalo. Takže za mě dobrý. A jo, další věc, co... Hele, mám tady další podkovu, tak ono asi nebude moc těžký najít. Každopádně já nevím, kolik těch podkov na každém má být, jo. Koukám, že ani na těch stránkách to nepíšou. Jenom prostě, že máme sbírat a vyměňovat to za pěkný set. Takže netuším, kolik jich je. Doufám, že to někdo zjistí. A nebo že to napíše prostě v téhle oblasti, už má všechny. Jo, aha, dobrý, já jsem se to špatně přečetla, takže my teďko nejdeme vlastně na stánek. O, to ani nevím, že tady je, ale je tady podkova další. Díky, Maggie. Koukám, že ty jdou docela pěkně lehce najít, ty podkovy, což je dobře.
A tam, kam teď jedeme, tak my jdeme za Magikorsem a akorát já jsem si to špatně přečetla. A nepřečetla jsem si to celý, takže aspoň se tam podíváme společně, protože tady ty aktuálky jsem nenatáčela, takže si to tak odklikneme. A jo, poslední bod, co tam bylo napsaný, takže příští týden, co nás čeká, a tam bylo napsaný jenom jakože mňau. Takže evidentně něco o kočičkách bude, takže nedokážu si představit, jestli to bude nějaký quest, anebo jestli to prostě bude jenom, že v obchodu zase budou taky ty předražený mazlíčci. A jas, není tady vlastně nic důležitýho, jenom jsme odklikli. A tohle to je to, že prostě ho můžete vzít na ty záda, že se s ním prostě projedete, ale nevím, proč je to zrovna teda v těch questech. No, a to by z dnešních aktualizací bylo asi úplně všechno, snad jsem nic nevynechala, jestli jo, tak se omlouvám a v komentářích to, když tak bude napsaný. Takže jo. Já děkuji, že jste se dívali na tohle video. Já doufám, že vás to aspoň trošičku bavilo, že jste se třeba aspoň něco dozvěděli, když nechcete koukat na ty aktuálky nebo nechodíte na sesko. Takže děkuji, že jste tady byli. Doufám, že jste se bavili. A zatím. Čus. Don't ever forget your golden. I will find the light in your soul.